Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixolores a já vás vítám u další Pixelovy rychlačky. Dneska si řekneme něco na téma předělávky her do filmu, nebo celkově filmy, které jsou dělané podle her a proč to většinu času nefunguje. Vybral jsem si tady nějaké ty dobré a vybral jsem si tady nějaké ty špatné. A důvod, proč to dělám, očividně je, že vyšel přednedávnem trailer na novýho Sonica, film, který vypadal prostě v pohodě až na toho Sonica. Kdyby tam ten Sonic nebyl, tak by to vypadalo celku dobře, ale on tam v celku musí být, protože to je film o něm. Taky samozřejmě Detektiv Pikachu, který vycházel teďka a už dostává v celku dobrý hodnocení a věřím tomu, že to bude vážně fajn film. Na druhou stranu, Sonic the Hedgehog jsem natočil speciální rychlačku, jenomže problém byl, že v tu chvíli, kdy jsem to chtěl vydat, tak se ozvalo prohlášení, OK, slyšeli jsme to, my to změníme, Sonic bude vypadat jinak a vážně ty lidi, co dělají ten film, se zamysleli nad tím, jestli chtějí, aby Sonic vypadal tak strašně, jako v tom traileru vypadal a v tu chvíli už nemělo tak trochu smysl nadávat na to, jak Sonic vypadá, protože se to bude měnit. Tak máme alespoň tohle. Jej. Mezi ty dobré tady řadím filmy jako třeba Warcraft, který vyšel prostě už docela dávno, ale v tu chvíli jsem byl strašně brutálně nahypovaný, protože World of Warcraft byla geniální hra, na který jsem strávil strašně moc svýho času a těšil jsem se na to, jak to udělají. A povedlo se to. Fakt hodně se to povedlo a doteď bych řekl, že se jedná o jeden z nejlepších filmů podle her vůbec a mám pocit, že bude trvat ještě dlouho, než to něco překoná a uvidíme, jak se bude dařit Pokémonům a jak se bude dařit Sonicovi. Pak tady mám Rampage, což je film, který jsem neviděl. Nemůžu hodnotit vyloženě, jestli byl dobrý nebo byl špatný, ale podle hodnocení byl fakt dobrý, což je trochu zvláštní vzhledem k tomu, že hra, podle který to vzniklo, vypadala takhle. Dál tady máme Silent Hill. Já ten film mám strašně moc rád. Ačkoliv lidi byli trochu roztržený ohledně toho, jestli to je dobrý film podle hry nebo špatný film podle hry. Ale podle mě to zachytili tu atmosféru Silent Hill vcelku dobře a vždycky se na ně rád podívám. Resident Evil filmy jsou problémový, fakt problémový. Starý prostě Resident Evil filmy byly dobrý, ale ta spojitost s klasickým Resident Evilem, s těma hrama, byla taková trošku utlačená do pozadí. Byla tam ta základní myšlenka, byl tam ten virus, fungovalo to podobně, ale nemělo to až tak moc společného s tou hrou, jako by spousta lidí chtělo. Další tady máme Prince of Persia Písky času. Geniální film. Nehrál si na nic, šlo to podle hry, byla tam ta dýka, byla tam princezna, byl tam ten princ a v podstatě to fungovalo tak, jak byste si představili, že by ten příběh z té hry převedený do filmu měl vážně vypadat a měl fungovat. A bylo to fajn. Přeskakujeme trošku dál. Lara Croft. Teď nemyslím Tomb Raider, ten nový film, myslím ty starý ještě. Zachycovali ten pocit toho prozkoumávání těch hrobek a toho hledání těch pokladů a ten nový byl podle mě špatný. Já vím, že tohle je trochu kontroverzní hláška, protože spousta lidí, se kterými jsem se bavil, říkali, že se to povedlo a že se jim to podobá tomu novému zasazení té hry, kde je ta mladá Lara. A já to chápu, beru to, ale podle mě ten film jako takový, pokud vynecháme, že to byla Lara, měl strašně malý děj. Nebylo v tom nic moc zajímavého, co bych chtěl sledovat znova a znova. První Hitman byl fajn. První Hitman byl skvělej, zachytilo to znovu ten pocit toho, co by ten Agent 47 měl být. Vždycky se na to znovu rád podívám. Max Payne je trochu problémovější. Max Payne byl krásný film, pokud vynechám to, že jsem se těšil na to, že to bude Max Payne. Líbilo se mi to zasazení, líbila se mi ta tématika, jak to bylo barevně udělaný, to s těma démonama, který byly vytvářený jako halucinace, ale problém byl, že Max nebyl vyloženě tak moc Max, jako by měl být. Ten problém tam vznikal v tu chvíli, když v podstatě poprvé promluvil a jeho hlas nezněl tak cool jako ve hře, ale to se dá přežít. Nebylo tam tolik skákání a zpomalného času jako ve hře, což je už trochu velký problém, protože to je hlavní značka Maxe Payna. Teď přichází ty špatný. A je jich hodně. Je hodně, hodně moc špatných filmů dělaných podle her. A to je ten problém. Mám tady třeba Silent Hill Revelation. Pokračování prostě toho úžasného filmu, který jsem tady před chvilkou prostě vyhazoval do úžasných výšek a najednou jsme spadli úplně dolů a prostě to už bylo špatný. Přehnaná akce, postavy, které se tam nehodily a nedávaly tam smysl, prostě bylo to zvláštní. Super Mario Brothers. Tohle byl první pořádný film, který lidi viděli, co bylo s reálnýma hercema udělaný podle hry a bylo to špatný. Hodně, hodně, hodně špatný. Příběh byl strašný, postavy nebyly dobře pořádně ani zahraný a spousta postav bylo přidělaný do podivně humanoidních verzí, což vypadalo vážně nepřirozeně a je trošku děsivě. Far Cry. Nuda. Alone in the Dark. Ohlašovaný jako jeden z nejhorších filmů vůbec, nejenom jako jeden z nejhorších filmů herních, ale vůbec. Strašný vzhled na tu dobu, strašný CGI, grafický zpracování, efekty, všechno bylo úplně hrozný, příběh byl strašný a samozřejmě to se hrou nemělo nic společného, protože to bylo dělaný podle hry, která vypadá takhle. Hlavní postava ve filmu vypadá takhle, žádná podoba.
nula. A těch špatných filmů bylo mnohem víc. První Doom, Postal, Tekken, Double Dragon, Wing Commander, Mortal Kombat, jakýkoliv, v podstatě všechny byly špatný, co si budem. Blood Rain, všechno šlo do háje, a to podle mě z jednoho jediného pořádného důvodu. A to je, že inspirovat se dlouhou rozsáhlou hrou, kde budujete tu postavu, je problémový, těžký. Ne všechno se dá srazit prostě do 2 hodin do klasického filmu, aby to fungovalo. Nějaký věci se musí změnit a já to chápu. Na druhou stranu musíte změnit ty věci jenom dostatečně na to, aby se zachovala myšlenka té postavy, aby to mělo tu samou funkci jako ve hře. Pokud změníte postavu úplně od hry, bude to problémový. Zasazení většinu lidí nezajímá. Většina lidí se zamiluje ty postavy, za který hrajeme, a ty postavy, které s náma jsou. Kdybych udělal film o BioShock Infinite, kde má být hlavní postava prostě Booker a měl bych tam novou postavu, která by se jmenovala Frank a chodil by tam akorát po tom městě a byl to normálně tam nějaký řezník, málo koho by zajímalo, že se to odehrává v tom samém místě, když to nejsou ty postavy, které máme rádi. Další problém byl, že hodně byly ty filmy dělané ve dřívějších dobách podle her, které neměly zrovna moc vlastních charakteristik. Jo? Super Mario Brothers nebylo nejspíš lehký na udělání, protože ta hra byla v podstatě o chlápkovi, který jde zachránit princeznu tím, že skáče z trubky, přitom prostě občas skočí na nějakou houbu, řekněme, na toho gumbu, nebo skočí na koupatrupas, což jsou ty želvy. Jak z tohohle uděláte film? Špatně. A vyšlo to špatně. Lidi budou mít rádi ty postavy, budou poznávat ty postavy, ale budou přemýšlet nad tím, co se s těma postavama děje, jaký je ten příběh, jak s nima pracujete a jestli se to vůbec hodí dohromady. A většinu času to prostě vyjde nudně. Buď se snažíte napodobit hru až moc a vyjde to jako nudný, naprosto brutálně nudný film, protože ve hře to vyrovnávají ty akční sekvence, které ovládáte vy, a ve filmu to jednoduše nevyjde tak zábavně. Max Payne, kdyby celý film 10x prostě zastavoval každých 5 minut čas, skákal by furt jenom do strany, což je to, co především ve hře děláte, tak by to nebylo zábavný. Ale tím, že vezmete tento zastavování a zpomalování času od Maxa Payne pryč, tak už to není Max Payne jako známe. A je to problém. Takže musí se najít ten krásný střed. A některý filmy to dokázaly. Některý filmy si dokázaly vytvořit vlastní myšlenku, ale držet se dostatečně té hry, a.k.a. třeba Warcraft. Ten to zvládnul skvěle. A fungovalo to dobře, ale museli si prostě na tom dát záležet a vymyslet, jak se ta hra dá zpracovat do filmu. Takže těšíte se na novýho Sonika nebo na novýho Pikachua? Můžete volit nahoře v tom krásném íčku, jestli Sonic nebo Pikachu. Odpověď je očividná. A zatím se mějte. Bye bye.